Nazdar lidičky, vítejte u dalšího pohledu na sobotní strategii Command and Conquer General Zero Hour. Nebo Zero Hour, záleží na tom, kdo jak rozumí. Určitě si pamatujete, už jsme hrali za Američany, za Číňany a poslední, máme poslední národnost, kterou jsme už párkrát viděli, a to jsou teroristi. Muselo na to dojít, určitě to každý očekával, že dojdeme i na tuhle stranu, na takovou tu trošku zápornější ve všech ohledech, protože v poslední době jsou téměř všude. A radši kde ukázat tím pádem, jak kdyby poslední národnost. No spíš, ono by se dalo říct, že teroristi jsou spíš něco kdyby takovou stranou, tak řekněme, že jdeme se kouknout na poslední stranu. Máme vlastně, jsme měli teda Američany, Číňany a teď budeme mít teroristy. No, asi takhle. Nebudeme to dále nějak komplikovat. Draček i hned vybere jednu z hodně map. V úvozovkách teda, hodně velkých a tlustých, jako takhle řečeno. A dám se tady radši do prostřed, protože chci být prostřed. A dáme tady, nedáme easy, dáme medium. A vím, že asi všichni zase budete říkat, dráček zase hraje medium, No, dráček zase chvilku nehrál, tak tím pádem potřebuje nějaký ten rozjezd upřímně jednoduchoučký, protože hardi jsou fakt tady už hard, jakože takhle. Ale dám si k sobě dva hardy. To by bylo hodně tryhardy. Tak radši bych takhle viděl. Radši bych to viděl takhle. Tři. A u sebe dva hardy. Radši budeme hrát mezi hardama. Tak uvidíme. A ne. Uvidíme. Zkusíme to takhle. Já, když tak nepoznáte zase, já se klidně přiznám, že pokaždý, když se mi vlastně moc nepovedlo hrát za to, ten první pohled, tak já jsem i hned to nahrazoval druhým pohledem. Tak je celkem pravděpodobné, že dráčku je to nepůjde a že uvidíte buď první pohled, nebo nějaký 30. Nějak takhle. Tak uvidíme Demolition, asi zkusíme si zahrát takový menší demomany a spoluhráče nechám totálně náhodně, což jsem zvědavý, jak to bude. A přiznávám se, dlouho jsem teda nehrál za teroristy a hlavně nevím, jaký jsou tam jejich výhodové ty sbírání peněz. Oni mají, myslím, že nějak, když hodně zabijou, takže možná z toho mají nějaký výdělky. Nevím, nejsou si jisté, jdeme na to. Dáček to buď skoní totálně, anebo nějak vyhraje nějakým úplně náhodným zázračným způsobem. A určitě zase mi budete psát, jak to totálně to lamíčkuju, že jo, jak mi to hrozně nejde, na to se nejvíc těším, až se to dozvím, no, I will work, zase, člověk, než se zase tady do toho nějak dostane, supply depot, tady dám to vedle toho, tak, tebe půjdu, nechám stavět, ale to zase funguje tak, že tam, jak vždy jeden přiběhne a jde stavět rovnou, nevím, kam tady ten, nese tu krabici. Jo, oni tady chcou nosit do tohohle, jsem to měl asi jako kdyby postavit jakože první, ale proč? Na co? Tak zatím tady budete čekat, než budete moc nosit do tady ty suplajky. Jsem trošku čekal, že oni budou moc to i hned to tam dávat. Oni mají výhodu, že oni tady fakt nemusí, jakože oni chodí a doslova nosí ty věci. A já si tady pár takto, tak. A já budu stavit hlavně tady nějakou tu obranu, to by bylo taky celkem od věci. Tady. Ready to war. Tak. Počkat, to takhle přeskočím a nechám rovnou tady bazučky. Tak, dobrý. Taky se mi zdá, že na ten začátek oni mají hodně levný tady toto, tu obranu. A ona se dá fakt několikrát za sebou zničit, což je otravný, když hrajete proti teroristům, že oni si fakt tady tu obranu můžou dělat milionkrát. Tak, a chtěl by to autíčka. Ale jak už můžete vidět od začátku, tak že nevidím vlastně žádnou mapu tady v tom. A já si nemůžu tady hodit žádný jako kdyby radar. Teroristi jaksi radary neuznávají. Bych řekl, tak, upgrade is complete. A přemýšlím, jak moc to tady budu dělat tu obranu, možná hodně, upřímně. Nejsou si jistý, odkud by mohli na mě útočit, jen tak mimochodem, jako. Tak,
A nyní musím si postavit vlastně tady ten nákladáček, díky němuž vlastně budu mít jakoby radar. A já myslím, že tady tohle je zbytečný možná, upřímně. Ale nechme to tam, bude to dobrý, to půjde. A teďka nevím, jak oni to tady mají, čím víc jich je. A jak vidíte, už máme mapu. A dokonce si myslím, že je to hodně podobná té, co už jsme měli. Ale toho radara bych si možná nechal tady někde v rožku. Tak. A nyní. Tak, já si tady postavím další tu budovku, ať si tam můžu čerpat zásobičky. Tak. Ale ono je předpokládatelné to, že teroristi nemají moc výkonný ty útočné jednotky, tak budu se nějak spolehat na to, co je mi dostupné. Co pak? Chtěl by to by tam třeba nějak jako, já nevím, šel pracovat, někdo stavět? Asi jsem možná to nějak vyrušil, co mu někam poslal, ani o tom nevím. Tady už nemůžu stavět, tak semka postavíme. Co to tady je? Jo, vlastně, jsem si myslel, že tam nějak stojí nebo neví co dělat. Ty brdo, tady to začíná hodně rychle. Musíme mu jít pomoct, nevím jak moc mu pomůžu teda upřímně. No něco. No tak něco jo, no, jakože... Ne. Tak. Tak a já to stáhnu zase ke své základně, ať může zase tady stavět trošku a věnovat se své vlastní věci. Tak. A spíš by to chtělo zrušit tady tu. Tak. Teď by to chtělo nějakou tu, nějaký ten palác. Jo, já je posílám úplně někam do prčic a oni potom budou tady zmateně pobíhat. Ale oni právě, že tady tíhle chudáčci workři nestojí moc, tak tím pádem jsou celkem rychlí, jakože takhle. Tak, nějakou tu obranku. A potom k tomu si dáme raketku. A třeba i takhle, pro jistotu. Dokonce mi už teďka někdo píše na Steamu, super. Akorát, že mu tam asi nedojdu včas. Otázka. OK. Ale moje motorečky to vyřeší, jo. Tak. Aha, moji mají nukleárky, bacha na ně, na chlapce. Ale dobrý. Aby jsme vyřešili takhle nějakou tu pomoc. Tak. Nějaký protiletectvo, olala. Tak, co? Pustíme na nějaký toxic? Ne, nepustím. To by muselo být to něco rychlejší. Pouštění toxiku. Aha. Tak, to půjde. O, je postřílíme. A dívejte se, zásoby. Proč ne? Takový. My vlastně z jejich trosek máme zásoby. To je chytré, ne? Tak a teď já přemýšlím, tady by měly být někde boty pro tady ty chudáky moje malý. Ale nevím kde. Tak. A už můžeme i rozzuřený dav, jak já rád říkám. Toto jsou taky dobrý šílenci. A tady to auto je taky celkem... Ne, počkat, to je... Tady je tohle auto. Tak. Já fakt přemýšlím, že mu tam pošlu nějakou pomoc. Oni mu tam hodně často takhle jezdí, když to tak vezmu. Tak.
mi tady posílají nějakou pěchotu na útok. Tak, dobrý. Obrana zajištěna. Jo, bum. A nevím, co tady nacvičujete, hoši, ale pro boha přestaňte, děsíte mě, tak. A zde je můj rozzuřený dav. Nevím, jak mi moc bude užitečný, ale doufám, že nějak jo. Tak. A můžete někdo to... Aha, počkat. Ej. No, já jsem tady totiž jednou blbce schoval. Nechápu proč, ale budiš. Tak. A já zkusím poslat svůj rozuřený dav na útok. Jestli něco provede, netuším. Budeme doufat. Je to prostě jednoduše rozuřený dav, jakože útoční dav, který prostě jde a buď umře nebo vyhraje. No, to je prostě taková sázka do loterie. A kde máme ten... on teprve bude se stavět, ten útočný. Oni to takhle mazlně lazaně. Bum, dobrý. Já mu to letectvo sundám jako malinu. Jo, a tady je můj útočný dav. No, šikulkové. Akorát, že já se rozstřílou tady ty bunkry. Podle mě. Jo, ale dokázali sejmout auták, tak to je velký plus, podle mě. Tak. Je to začne tady. Taká, no, šikulky. A ty brďo, kolik jich tam dělají? To jsou produkce, masy, normálně. Ústup. Tak. Zase chci útočit, ale zase neriskovat úplně tak zase moc. Ale jak nad tím tak přemýšlím, tak budeme potřebovat další depo a vidím, že tady i tahle základna celkem vydělává. A boty, tak. Nový rank, tak to bude chtít rakety, ano. Budeme posílat raketky, tak. Jo. I ten zelený se celkem činí, to je sakra. Rychlej chlapec. To bysme mohli rovnou útočit už s takovouhle. Tak. Já teda tady trošku přesunu. Počkej, potřebuji to zamaskovat nějak. Potřebuji, aby se zamaskoval jako nějaký vozidlo. Aha, tak nic. No vidím, že hardi jsou až moc aktivní. Tak jo. Jo, to tam nějak rozbombardujou, já jim věřím. Asi jsem věřil moc. Tak jo, tam to vypadá nějakýho generál, který má rád rakety. Hodně, ale hodně rád rakety. A já myslím, že tady ty toxiky byly taky celkem se hodily. Tak, shall I push the button? Možná. Akorát, že on už má připravenou mega zbraň, tak to mě zajímá, jestli na někoho pustí z nás ten... Tak na koho schválně to pustí, jo. Já si... Chtěl tipnout. On to pustil na toho vedle. Ten je nehodný. Já toho když tak potom pustím, ale ty brdel, ten masakr tu pěchotu. Jako ne, že ne? On si umí udělat v armádu. Ale těším se, až na ně pustíme tu atomovku, jakože takhle. Okay, I will work.
A teďka nevím, kam bych měl poslat ty svoje chudáky na, na to, na těžbu. A tak už je ale pustil nukleárku na něj. Aha, on mu tam teda dělá pěkný harakiri do té základny. Tak. Tak, a já si hodím už tady před to ty. A těším se, až mu já tam tu nukleárku hodím. To snad bude poprvé, co nějaký tady těch v té misi, nebo takhle, bych ho odpalil nukleárku. Tak. Tady je úplně armáda chudáků. Moji chudáci, pojďte. Tak. Akorát, že se o ně teďka hodně bojím. On mě tam ještě přiláká, ne? Wow, wow. Tak, dobrý. Aha, on to tam taky tak probíhá. V pohodě. No stres, že? Na co? Na co se stresovat? Tam jenom probíhá nějaký náš nepřítel, jako v pohodě. Thank you for the new shoes. Dostal si nové botičky, taky využij a šlapej. Tak. A zkusíme trošku víc rozluženého davu. Tak. Zkusíme udělat co nejvíce rozluženého davu. Tak. Jo, vy tady nějak vydělávejte. Palác. Black Market 2500. No, taky celkem hodně dobrá pálka, ale dá se to. Tak jo, jsem zvědavý. Tak. Mhm. Tak teďka přemýšlím, kam on bude vysí... OK. Tak, odsud? Jo. Bum. Počkat, kam oni mají ten schromaždiště? Aha, semka, dobrá. Se jich tam za tu dobu nějak schromaždí dost, já tomu věřím. Tak. Ah, můžeme použít náš Skredstorm. Já si zjistím, jak oni na tady tom vypadají. Mě spíš zajímá, kde má teďka nejvíc jednotek, ale asi možná to tady hodím semka. Jo. Myslím si, že semka to bude akorát, akorát. Můj rozuzřený dav se schromažďuje. A ještě přemýšlím o dalším barax někde. A máme nový rank. Jo. Bonusové prašule za to. No, pěkně se to tam vyčistilo. Sakra, že jsem se nedíval. To mě teďka hodně mrzí, za to se omlouvám, dámy a pánové. Ale vypadá to, že fakt s tím hardem je to takový hodně jednodušší, protože on záleží asi za jakou to je národnost. Protože jak vidíte, jak útočí agresivně, hodně agresivně bych řekl. Teď k tomu ty rakety moje, protože ten můj generál jakýsi má extra demoli... demolční schopnost a ty jeho jednotky tím pádem insta. No, co to je tady? Nějaká nukleární ta? Bunkr? Tam by mohl schovat Worker a ten by přežil jakýkoliv letecký nálet. Pravda. Tak. Šup. Ty rakety musí fakt letět takovou dálku. Ach, můj bože. Tak. By mě zajímalo, jestli se vůbec někde tam jsou ty moje, můj div, rozhuřený dav útočí. Panečko, ale tohle bude hodně krátké video, mi se zdá. Ha, fakt že jo. Ty poslední měl narvaný tady v baráčku. Dobrá. You are victorious. No tak to mě zajímalo teďka, by mě zajímalo ten čas.
Akorát, že jako vždy já se nedozvím herní čas jenom tady z tohohle. To je mrzuté. No. Rád bych udělal ještě další pohled, ale byl, ten byl asi hodně rychlej. Protože tam byly hodně rychlí. A dělat další asi už nebudu. Ale jestli by vám to teda vadilo hodně, tak bych udělal jiný, ale bohužel já sami nemám moc teďka času. Tak berte to jako kratší video, pokud se líbilo, nezapomeňte like a odběr, pokud se mi to nelíbilo, tak se za to omlouvám a snad někdy příště. Zatím se mějte, dalšího čekat se zdar a u příštího videa či listy můžu s vámi.